od žida nebo ze spolku? To je v českém divadle otázka skoro stejně závažná jako hamletovské být či nebýt. Pokládá ji Vávra své manželce, protože se mu káva zdá jakási stuchlá. Bratři Alois a Vilém Mrštíkové se svou hrou Maryša zapsali do divadelních dějin na sklonku 19. století. Na tradici uvádění hry o dívce, která nakonec zabije svého muže, navazuje i naše inscenace v režii Jana Mikuláška. Za Maryšou, které jiní říkají, jak by měla žít, vás zavede dramaturgyně inscenace Marta Ljubková. Posloucháte podcast Národního divadla. Je logické, že každá generace si chce vytvořit svoji vlastní Maryšu v historické budově Národního divadla, kde také byla v roce 1894 premiérově uvedena. Co pak, Maryško? Na vdavky. Nemáš ještě chuť? Zároveň to ale nebyla nějaká muzeální volba, protože ten text, kromě toho, že je slavný a je součástí našeho kánonu, tak je taky prostě skvělý. A nás zajímalo, nás generaci 35-tníků, 40-tníků, co nám ten text může živého říct dneska. Od kého je káva? Od žida. Proč ne ze spolku? Pro ten text jsme oslovili Jana Mikuláška a když jsem s ním o tom mluvila jsem s ním o tom po telefonu, přesně si ty okolnosti pamatuju, kde jsem stála v Antwerpách na náměstí, a k mému překvapení řekl, že vlastně Maryšu nějak nosil v sobě a že se tím textem sám už chtěl zabývat. Já tu hru považuji za naprosto skvěle vystavenou, strukturovanou věc, která vypovídá o nějakým současným, řekl bych, nějakým rozbolavělým, zničeným vztahu mezi lidma české společnosti. Cipok, už tady nikdo nemá svědomí. Já jsem Marta Ljubková, jsem dramaturgyně činohry Národního divadla a chtěla bych vám říct, o čem také může být kultovní dílo Bratří Mrštíků. Naše Maryša se především neodehrává na vesnici. Zvedá se opona a my slyšíme popis scény podle scénických poznámek původního textu hry. Návsí moravské dědiny, táhnoucí se vlevo na zem. Dáváme možnost divákům slyšet, co si Mrštíci přáli, co do textu napsali, ale vidíme před sebou takový velký, rozlehlý, nehostinný prostor s mnoha rozptýlenými židlemi, několika pohozenými nebo položenými hudebními nástroji, notovými stojánky a dřevěnými deskami, jimiž je scéna obložena. Takže se ocitáme v jakémsi nahrávacím studiu. A ze vzdálené hospody zprava je slyšet rekrutské písně a chvílemi výskot. Hudba se blíží a vzdaluje z útržky písní. Můžete mít pocit, že je to pokus o to zrekonstruovat nějakou dávno napsanou skladbu. Že nám po těch Mrštících zůstaly ty nástroje, ale zahrát si už na ně musíme my sami nově. Původní Maryša je hodně zalidněna. Je to realistická hra z 19. století a autoři se tehdy neobešli bez různých vedlejších figur typu sedlák, soused, řezník a tak dále. Ale to my jsme nechtěli. Nám šlo mnohem spíš o vlastně zápas, skoro až bych řekla, který se odehrává mezi pěti ústředními postavami. Takže tenhle ten pětiúhelník nám tvoří hlavní hrdinka, 16-letá Maryša. Já ho nechci! Kterou její rodiče Lízal a Lízalka chtějí provdat. Kde je ženich? Na člověk s notářem, byl tam. Byl. A dva muži, mezi nimiž se ocitá Vávra. Dobrý odpoledne, tak už jsou tu. Což je starší mlynář, jehož si má vzít, a Francek.
snad promluvit s ňou možu, ne? Což je její vrstevník, který, no, já nevím vlastně, jak to mám říct, který jí balí nebo se kterým možná chodí. My začínáme rovnou smlouváním o Marišu. Vidíme v rozlehlém nahrávacím studiu, prázdném, siluetu dvou mužů, kteří si podávají ruce. Dejte 4 000 a budeme srovnaný. No a 6 bys nechtěl. No! Mariš má 4 000, ty nejsi hloupý. Otec a nápadník a pokračuje docela dlouhá jako přetahovačka vlastně, kolik za Marišu, jestli ano nebo ne. A pro mě hrozně důležité, a nikdy předtím jsem to neviděla, že my tam tu Marišu máme fyzicky přítomnou. Je sice zády k celé té transakci, ale je tam nějak jako přítomna. Vy si vlastně pořád představujete, jako by se trochu stávala předmětem nebo zbožím nebo figurou neúplně živou. Jak už jsem ti povídal, žena ti umřít neměla. Lízal je hned od začátku tím, kdo tomu sňatku strašně přeje. On říká Vávrovi, a ty se musíš oženit a máš pěkný pole, potřebuješ tam nějakou ženskou, podívej se, seš vdovec, trochu ho i vydírá. Tak zůstat nemůžeš, domluv se a je. Navíc Vávra je bohatý a je evidentní, že to Lízela fascinuje. Vávra sahne do kapsy a na rukou mu ulpí mouka. Ona se z něj vlastně ta mouka pořád sype. A my vidíme Lízela, jak tu mouku sbírá ze země a zandává si ji sám do kapsy nebo v takovém jako až extatickém gestě si rozmaže po obličeji. Je fascinován tím Vávrovým bohatstvím. Hned úvodní nastavení nebo úvodní energie ukazuje, že pod tlakem a v nějaké manipulaci se tam ocitá mnohem víc postav. Nejenom ta Mariša, o níž to víme a o níž předpokládáme, že je to ta dívka, které rodiče vnutili nežádoucí nebo nechtěný sňatek, ale vlastně možná je manipulován trochu i Vávra. A později, až Lízal začne od domluveného sňatku couvat, tak zase ho tlačí jeho žena. Jakoby celá ta hra byla takovým předivem vzájemných tlaků, vzájemných manipulací. Jakoby, já mám pocit, že jakoby se ty postavy neustále držely v takovém klinči, jako řecko-římský zápas o existenci, jsou zaseknutí a nejde to dál a jeden útočí a tlačí na druhého a nejhorší na tom je, a to si myslím, že platí i v běžném životě, že ta manipulace, ten tlak vychází z dobré vůle, že tomu druhému činíme to nejlepší. Marišo? Marišo! Ty kokot! Už jí řeknu, jaký ho má ženě. Když pak Lízal přichází za Marišou, aby jí oznámil, že pro ní má ženicha, tak Mariša je v úplném šoku, protože jedna, která se vůbec nechce vdávat, a druhá, by ani nenapadlo, že by to mohl být Vávra. Snad ne! Vávra! V tu chvíli je zamilovaná do Francka a Francek je pravý opak Vávry. No, pane radní, rozloučit se s Marišo, snad promluvit s ňou možu, ne? Je to floutek, úplně bez peněz, příšerná partie pro holku, nastoupí na jeviště a zválcuje všechny svoji energii. A je to takový jako, jak se i dozvíme později ve hře, jako trochu
Don Juan má těch holek víc po vsi zřejmě, je krásně oblečený, má krátkou koženou bundičku a sluneční brýle, které pro něj představují plně životně důležitou rekvizitu, nemůže je odložit a když o ně přijde, tak vlastně spanikaří a zakoktá se. Zároveň s Marišou má takovou hru, že když ty brýle sundá, tak ona omdlí pod září jeho pohledu, což vlastně je možná hra, možná je to trochu pravda. Jo. Takže máme tady kontrast ne sice úplně ošklivého, ale takového staršího, vlastně už opatrnějšího, pomalejšího, zkušenějšího muže a mladého, zářivého, blištivého, šarmantního vrstevníka. Ale že by si Mariša chtěla vzít Francka, to v té hře nikdy nezazní. Mariša, pro tebe není! Ať je nebo není, nikdo vám o ní neříká! Lízel se trochu bojí, aby se mu Mariša s Franckem nespustila, ale zároveň osud vyřeší trochu situaci za něj, aspoň pro tuto chvíli, protože Francek rukuje a jde na vojnu. Takže první dějství končí tím, že Mariša se snaží rozloučit s Franckem, táta jí brání, drží, obrovská scéna, ona se vzpouzí, ale ten, který by mohl zkomplikovat ten naplánovaný sňatek, jde z cesty. Ve druhém dějství se z židlí, které na začátku stály rozprostřené ve studiu, stává pravidelná řada. Jakoby řada připravená pro nějaké svědky a diváky. A scéně dominuje figurína, na které jsou připraveny svatební šaty. Evidentně už jsme se octli někde doma, někde v interiéru a motiv budoucí svatby se tady právě prostřednictvím těch šatů zhmotnil. Obyčejná selská světnice. Vpravo stůl, okolo něj lavice, na lavici u kamen sedí tetka Strouhalka a v ruce drží klíč. Druhé dějství ukazuje, že problém trvá, že Mariša se jen tak nedá a rodiče povolávají na scénu šestou postavu, tetu Strouhalku. Pá, milá děvčico, vdej se, dokud seš mladá. Aby Marišu přesvědčila, že vzít si vávru je výborný nápad. Chystá se k svatbě. Mariša ve spodním prádle a v punčocháčích odmítá si na sebe vzít šaty. A teta v takovém pěkném Chanel kostýmku se snaží Marišu dotlačit k něčemu, co maminka, lízalka, která stojí za tou řadou židlí, vlastně to celé jakoby sleduje spoza záclony, nedokáže. Schrbaceno si tě žádné nevezme. Jako ta přezrálá hruška je pan člověk. Žádné onu nezavadí, každé to jí kosne. Tak na takový štěstí mám vždycky času dost. Nemyslí si to. V téhle scéně se odhaluje jeden z důvodů toho neustálého tlaku a manipulace, a sice to, že to, co jsem zvládla já kdysi, to zvládneš taky. Sice jsem okoralá, trpící, nešťastná, ale dala jsem to a ty to v řádu věcí musíš taky dát. Já jsem měla taky svýho Františka. A taky mi vždycky říkával, že když mě nedostane, že si něco udělá. A když jsem si potom musela vzít Tomá... Ša... Co udělal? Nic. Tady slyšíte zvuk padajících plastových kelímků, kterých je v téhle scéně hrozně moc. Nějakým způsobem to připomíná svatební oslavu, potřebu jako pít. Zároveň ty kelímky jsou prázdné, takže jsou jako nenaplněné. Je v tom něco laciného, zároveň je tam touha po mnohosti.
něco mezi laciností zahradní zábavy, ale zároveň potřebou napojit všechny. Strouhalka se snaží Marišu trochu opít, aby jako zapomněla, byla povolná. Reprezentuje generace žen, které žily v určitém systému, v němž jejich vůle nebyla vůbec důležitá a museli se podřídit tradičnímu řádu věci. A teď chtějí, aby se Mariša podřídila taky. Jenže ona odmítá naprosto nečekaným a radikálním způsobem. A kdyby byl ze zlata, já ho nechci. Pobíhá po jevišti ve spodním prádle, vyhrožuje sebevraždou, hrve, zaujímá rokové pózy, paroduje jejich projev. Vlastně je úplně vyhazuje z konceptu, protože dělá něco, co oni si tehdy netroufli udělat. Ale tam si oddechnu! A tím budu mět z krku! To je čert děvčisko! Tady se mi zdá, že je hodně vidět to téma nějaké msty nebo pomsty nebo břímě, které si předáváme generaci po generaci. Něco, co nedokážeme zpětně nahlédnout jako chybu, nedokážeme se za to sami sobě omluvit, naopak jdeme vlastně hlavou proti zdi a nutíme ty další generace, aby si to, ten pohár hořkosti vypili do dna, stejně jako jsme to udělali kdysi. Mariša je taková živočišná, rebelská, provokuje, prostě vzpírá se. A jako přímý protiklad k ní je její matka, další důležitá ženská figura, která právě při těch námluvách a právě při tom domlouvání sňatku a přímo před tím sňatkem působí nejtvrději a nejpevněji. Tak se ke mně mluví! Není ty hajba mezi nima! Už si odhodila všechny! A váš dost k rodičku, proto jsme to neškrtili, aby se plachtila za lecení šernákem. Zatímco tatínek by povolil, i by z toho vycoval, přestože to byl ten, kdo to vymyslel a kdo to celé spunktoval, tak matka ve chvíli, kdy je domluveno, tak na tom úplně trvá. Trvá na tom strašně moc do té míry, že jako vypadá až chladně. Když já jsem zvládla hlad, hrůzu a zapomněla jsem na svoji lásku, podívej se, kam jsem to dotáhla, ty to zvládneš taky. Když se ani Strouhalce, ani Lízalce nepodaří Marišu přesvědčit, tak přichází tatínek. Sopak! Ty nejsi ještě ani ustrojená. Pokouší se vlastně docela jako po dobrém tu dceru zlomit a ona se úplně sesype. Nenuďte mě! Já vám přísahám, že na Pracka zapomenu. Až přijde, svoji nevyhnu se mu, ve všem vás budu poslouchat. A tam se zdá, že je moment, kdyby ten Lízel mohl povolit. No, dí, obrce, já s matkou ještě promluvím. Vlastně jí to i celkem jako slíbí, že promluví s matkou. Tu zodpovědnost nebere tak docela na sebe a v pozdějším vývoji se ukazuje, že není natolik silný nebo možná není tak přesvědčený o tom, že by se jako neměla vdávat, že té tvrdé a zcela neústupné matce podlehne a sám řekne tak dobře, ať si ho teda vezme. On se v té hře několikrát zachová jako zbabělec. Tady zrovna ve chvíli, kdy přijde Vávra a už chce teda vidět tu svoji nevěstu, tak honem utíká pryč. Jde si někam něco zařídit. Jo? To je tam roztroušené několikrát, že když přijde jako nalámání chleba, tak ten muž, který na začátku tomu Vávrovi slibuje svoji dceru a říká, a co by nechtěla, ona je poslušná, tak vlastně se tohle z toho sebevědomí postupně drolí. Jak je tam Mariša hrou o zlomené dceři, tak je svým způsobem i hrou o zlomeném otci.
Na konci druhého dějství se Mariša poddá. To je velké dilema, my jsme to i řešili během zkoušení, proč to najednou vlastně vzdává. Ale ona nemá jiné východisko. Ona zkusila všechny cesty, pokusila se revoltovat osobně, v našem podání se tam šmykla jako do ruky, takže jako nějaká demonstrativní sebevražda nebo předstíraná sebevražda. Pokusila se přesvědčit otce, nešlo to, pokusila se přesvědčit matku, nešlo to, její teta se za ní nepřimluvila. Co má dělat? Ona prostě nemá jiné východisko, ona to prostě musí přijmout a přijme na sebe to břímě, ten osud, stejně jako ho kdysi přijali ty ženy před ní. Neboj se, budu tě mít jako oko v hlavě. Co ti na očích uvidím, to pro tebe udělám. Vždycky ti bude u mě líp než tady. Vávra, my ho rozhodně nemáme jako tyran. Jak se tam říká, nekarbaní, za holkama nechodí, jenom je trošku prostě starší a Mariša do vztahu s ním vstupuje vzpůrně a on se s tím prostě neumí vůbec poradit. Možná, že v generaci jejich rodičů, takže je jako pro něj spíš dcera, ale zároveň já to chápu, on do toho hospodářství, prostě do toho mlýna potřebuje mladou holku. Jo, on prostě potřebuje nějakou jako platnou pracovní sílu, jo, že tam je vlastně celá série příčin a následků toho, proč jedna nebo druhá strana musí něco udělat. V téhle scéně ovšem nemáme jenom Marišu, rodiče a Vávru, ale i sbor, který nám postupně obsazuje ty zmíněné prázdné židle. Ti přicházející lidé na sobě mají takové až strašidelné, divoké, ale přesto evropské rituální masky. Jsou to přízraky té vesnice. Ani by nemůžu říct vesnice. Přízraky té society, té společnosti, v níž se tahle skupina lidí ocitá. A ty tam vytváří takový jako nenápadný tlak, jo? Že sice říkáte, že jde o blaho vašeho dítěte, ale zároveň v zádech cítíte ty pozvané svatební hosty a to, co si o tom kde kdo řekne. A to si myslím, že není typické jenom pro vesnici. Takhle žijeme všichni, že jo? Cokoliv uděláme, tak víme, že bude někdo hodnotit. A my tady toho někoho jsme vlastně zhmotnili v těle z těch, řekněme, maškarách, maskách a nejsilněji jsou přítomní právě v téhle scéně té chystané svatby. A ten tlak na Marišu vyvíjí nejenom ženy v rodině, ale i tady ty sousedi, kteří v určitých intervalech přisouvají židle, na nich sedí. To, co se děje vlastně v celé inscenaci, to znamená zmenšování toho toho životního prostoru Mariše, tak se vlastně jako v menším děje i tady v tom druhém jednání vlastně ty židle, na kterých sedí ty svědci, tlačí tu Marišu až úplně jako kdyby, že už nemá vlastně na té forbině skoro vůbec žádné místo a tam jako kdyby říká, že si toho Vávru vezme. A Michal Cáp, který nám dělal zvukový design, tak ještě přišel s tím nápadem, že aby ten posun těch židlí byl ještě v něčem jako takový démoničtější nebo děsivější, takže že nazvučíme vlastně jakoby ty židle reálně a skutečně ten zvuk těch vrzajících židlí, když je tam ještě nějaký efekt, tak je velice jako nepříjemný. Mimochodem tenhle zvuk, tohle nepříjemné vrčení se tam opakuje i v tom, že třeba někteří herci protahují samohlásky nebo že se zvuk hlásky spojí s takovou jako motorovou pilou nebo cirkulárkou. To je ten svět, který je kolem nás a strašně ovlivňuje to, jak mluvíme, ale často i to, co říkáme.
abyste mě proklínat nemuseli, že jsou nezdárná vaša dcera. Já si vás vezmu, pane Vávro. Ale máte vy vědět, kého si berete. Bude to život k utopení. O 2 roky později, venkovská hospoda. Vzadu vedle dveří podlouhlý stůl. Lízal sedí u stolu a nemluví, jen pije a pokuřuje z dýmky. Mariša v průběhu té hry prochází velikou proměnou. Na začátku je to mladá dívka a ve třetím dějství už je to vdaná paní. Mariša, mě už neznáš? Ve třetím dějství se objevuje v kabátě, taky se slunečními brýlemi, ale tady vidíte, že to není frajeřina, ale skrývání slzí nebo touhou nebýt vidět, touhou nebýt spatřen, co se mu odehrává v očích. No, jakoby vedla svůj život dál, přijala roli matky Vávrových dětí a asi zřejmě nemá úplně veselý život. Takhle se objevuje v hospodě, kde se zase setkává se svým otcem a zároveň do toho prostoru hospody vstupuje, nebo spíš jako blesk z čistého nebe, vpadává Francek. To jsi ty! Vítám tě z vojny! A veškerým svým chováním dává najevo, ty jsi přece vždycky milovala mě a já si tě teď vezmu zpátky. A začíná veřejně vyhrožovat Vávrovi, že chce Marišu pro sebe. Tady před svědkama ti to povídám, já budu za tvou ženou. Chodit? Já se budu s ní scházet. Tahle Franckova slova se jakoby vypálí do vzduchu a je založeno, teď je teprve podle mě založeno na tu skutečnou tragédii. Teď je zřetelné, že tam musí v následujících dějstvích dojít k nějakému střetu, k nějakému kreši, kde opravdu půjde o život. Ve čtvrtém dějství se Marišin životní prostor zase zmenšuje. Na scéně se objevuje takový malý domeček, který symbolizuje mlýnici, v níž Mariša žije. I tady, v této budce, se nám objevuje již zmíněný motiv nahrávacího studia. Akorát tady to není studio pro celý velký orchestr, ale vlastně skoro jakoby jenom pro jeden hlas. Světnice u Vávrů ve Mlýně selsky zařízená. V levém koutě velká kachlová kamna. Je tam jeden mikrofon a na stěnách jsou takové ty molitanové špičky, jako kdyby se tam hodně třeba křičelo nebo plakalo a nemělo to být slyšet ven. V pravém koutě vzadu vysoko nastlaná postel. Vedle postele malovaná velká truhla. Po všechný ráz světnice je ponurý. A z vnějších stran z okolí k ní přicházejí její osudoví muži, otec Vávra a Francek, a zase po ní každý něco chce. Otec přichází proto, aby Marišu přesvědčil, aby se s ním vrátila domů. Mně rozum, poslechni. Já ho měla tenkrát, vy jste ho neměli. Sami jste to ukuchtili, sami si to sněste. Vypadá to, že mu jde hlavně o její štěstí, ale není to pravda. Jak se ukázalo v předcházející scéně, i Lízal slyšel, čím se holedbá Francek po vesnici. Takže on teď přichází proto, aby vlastně Marišu uchránil před veřejnou pohanou. Zase není veden nějakou láskou nebo péčí o svoje dítě, ale mnohem spíš starostí o svoji pověst. A nebo mu jde o blaho jeho dcery a neumí to říct. Vám k hanbě tady zostanu a nikam nepůjdu. Že si
Ať se nechytneme. S Franckem prej se slízáš, chceš utajíš! A kdyby, na to jsou tu já a Vávra! Vám do toho nic není! Mám tátovi do toho nic není! Tátovi do toho nic není! A na to opakujou prstem ukazovat! Co očí si děcko pro tě vychoval? Když vás nic jinýho netrápí, můžete jít s pánem Bohem. Já si myslím, že tam někde hluboko pod těmi slovy je skrytá omluva, ale on to prostě nedokáže vyslovit. Nechci používat příliš velká slova, ale on komunikačně selhává a de facto tu svoji dceru při svém posledním výstupu v této hře prokleje. Neposlat ještě teda? Ne. Tak trp. A máme tam zničenou Marišu, která se pohádala s tatínkem, rozsypala se jí jakákoliv vidina návratu, ruka, která jí mohla zachránit, na ní plivla a přichází France. Jemu tě přece nenechá! Ten přichází s úplně stejnou nabídkou, pojď odsud pryč, on jí pomáhá slézt z té budky, ona se opět ocitá v rozlehlém prostoru, ale odmítá to. Nešťastná jsou, ale špatná nebudu. Na dvakrát smučená Mariša má před sebou ještě třetí setkání a to je Vávra, který se vrací z hospody. Musíme si uvědomit, že se vrací z hospody, takže jednak je opilý, a druhak se vrací z hospody, kde slyšel Francka, který mu vyhrožoval, že jde k ním domů. A toho Francka viděl. To znamená, že situace je strašně vyostřená. Co nendeš spát? Ptám se tě. Vždyť vidíš, že zašívám. Jaké hostu měla, to nepovídáš? No, vykládej, kého stu měla? Nikého. A co to bylo chlapa, co šel odsáď? Myslím si, že tahle scéna je vlastně v něčem klíčová pro Marišino následující rozhodnutí. Že možná Marišu k tomu, aby se zbavila svého muže, ani tak nevedl život s ním, jako právě tenhle trojí tlak. A jako by si nějak uvědomila, že to už jí teď čeká pořád. Ta scéna končí tím, že se domeček, o němž jsem mluvila, uvolní, nemá už žádnou oporu ze spoda, takže visí ve vzduchu. Na jedné straně jeviště stojí Vávra, na druhé straně stojí Francek. Marišo. A ty si s tím domečkem, kde sedí Mariša, schoulená, zničená, třikrát potrestaná, houpou a oba dva na ní volají. Marišo. Takže ona se nejen symbolicky, ale fyzicky ocitá na příšerné houpačce, na naprosto nejistých nohách, kdy jejím světem manipulují dva muži, dvě uražená lidská ega. A to už jsme krok před samým koncem. Scéna se zhasíná a ve světle už je jenom prostřed scény rychlovarná konvice, v níž vře voda. Všichni vědí, že to je ta voda na to nejslavnější kafe české dramatické literatury. Ve chvíli, kdy cvakne konvice, tak se rozsvítí domeček a v něm je Mariša a Vávra. To vlastně poslední okamžik, kdy jsou spolu, je to okamžik, kdy se nehádají a je to okamžik, kdy všichni, včetně těch dvou postav, což je myslím zajímavé,
vědí, že už je prostě konec. Že byla překročena nějaká hranice. Sladila jsi to? Od kého je káva? Od Žida. Proč ne ze spolku? Pro mě je důležité, jak tahle scéna vypadá v naší inscenaci, že je určená pouze těmto dvěma postavám. Mrštíkovic hře to není a myslím si, že tak se nejvíc ukazuje posun od prvotních nebo starších interpretací. Je to dilema a to drama je vlastně tak velké a tak moc se týká těchto dvou lidí. Dívky, z níž se stane vražetkyně, muže, který byl vlastně nešťastným řízením osudu vmanipulován do role oběti. A tady vlastně najednou v tomhle momentu jsou tam dva lidi a vlastně se normálně jako baví. Jo. Samozřejmě sice o banalitách, jestli už ráno skrmili jako krky a jestli všechno připravené, ale pod tím je jako náznak nějakého normálního lidského rozhovoru, ale bohužel v tom nejzaším jako momentě. No. Pojedeš na Panský? Na Panský. Proč se ptáš? Tak, aby dříví bylo suchý. Včera jsme neměli ani čím zatopit. Mariško. Proč jsi na mě taková zlá? Co nemůže být u nás jináč? Si vlastně v těch posledních okamžicích, těch replik se řekne jenom pár, lehá Mariše na klín, vezme ten na svatbě viděný nebo před svatbou viděný plastový kelímek, napije se té kávy, v našem případě je to mouka, posype se jí, jako kdyby se polil třeba, lehne si, oni si řeknou pár slov na rozloučenou, ale všechno je skoncentrováno v jejich vzájemné energii, v tom posledním dotyku, kdy Mariša mu položí ruce na hlavu, nebo se ho tak jemně dotkne, nebo ho pohladí. A tím se spolu vlastně jako v tom posledním okamžiku jejich společného života, protože pro Marišu ten život samozřejmě končí taky, se jako dotknou a vlastně se nějakým způsobem jako smíří a odpustí si. A to je interpretace, v níž je, myslím, tahle Mikuláškova Mariša jako unikátní. Nedokážu říct, že by končila happy endem, to by bylo jako příliš silné tvrzení, ale při nejmenším dva lidé si tam podle mě odpustí. Podle mě nemá smysl to hrát jako hru o tom, že holka si musí vzít chlapa, který ho nechce. Protože to je pohádka prostě. Už se špatným koncem teda, ale pohádka. Zatímco, když si řeknete, že je to hra, jak konec konců říkal Honza, o tom, jak je ta společnost bolavá a nutí se pořád do nějakých špatných rozhodnutí, tak to v té Mariši je vlastně taky. Stačí jenom lehce abstraktnět ten koncept toho, že jde o nucení ke sňatku. Lízal se podvolí svojí ženě. Všichni se prostě podvolujou, protože mají pocit, že já nevím, že buď nemají východisko, nebo že je to tak lepší. Neumím to říct. A dokonce si myslím, že ne každé podvolení musí vést k tragédii. Tyhle ty jako manipulace nebo zatlačení někoho do kouta se v reálném životě dějou neustále, ale ne v tak obrovském měřítku. A že tyhle ty jako ústupky, to přitakání něčemu, co jsme vlastně původně nechtěli, že to jako děláme hodně. Možná i proto, že nás nutí lidi, který máme rádi, kterých si vážíme a kterým třeba nakonec i uvěříme. My si umíme představit, že se člověk sebere a uteče. Ale jednak jsme v jiné době a jednak možná to člověk častokrát v životě udělá, aniž by si to uvědomil. Že nakonec povolíte, možná ne v tak velké situaci, jako že si necháte vnutit životního partnera, ale kolikrát se ocitáme v situaci, kdy
vyzkoušíme všechny prostředky odporu a protože to nejde, nepřišli jsme na to, jak z té situace ven, tak ji přijímáme. Dokonce si myslím, že víckrát přijímáme, než utíkáme. Podcast Národního divadla. A to je z dnešního dílu podcastu Národního divadla, kterým vás provedla Marta Ljubková, všechno. Slyšeli jste také režiséra Jana Mikuláška a v ukázkách z inscenace herečky Pavlu Beretovou, Taťánu Medveckou, Martinu Prajsovou a Kateřinu Císařovou a herce Davida Prachaře, Vladimíra Javorského a Matyáše Řezníčka. Mé jméno je David Matásek. Podcast k jádru věci vyrobilo Národní divadlo ve spolupráci se Storylab Audio. Režie a střih Damian Machaj. Dramaturgie Lucie Krizová. Zvukový mix Ondřej Kalous. Podcastový kanál Národního divadla můžete odebírat na Spotify, Apple Podcasts a všech podcastových aplikacích. Těšit se můžete na spoustu zajímavého obsahu. Pravidelně vás vezmeme k jádru věci. Provádět inscenacemi vás budou přímo jejich tvůrci. Uslyšíte i divadelní magazíny a speciály. Vaše komentáře, náměty, připomínky, ale i pochvaly můžete posílat na e-mailovou adresu podcast@národni-divadlo.cz. Děkujeme, že nás posloucháte. Naslyšenou u dalšího dílu a naviděnou v divadle.